Prostě příjemné programování, tady upravím kontrast ještě. Tady hodiny odpočítávají z reklamu, musí být program hotový. Ne, to hodný malý kontrast. Přidej, Milane. Já! Takhle prosím se programuje hezky. Tak jo, tady šiltovku nemáte teďka v zimě. Jasové podmínky optimální. Studenti VUT programují hodiny. Možná špatně umístěny, ale to nevadí. Tady prosím monitor. Milane, nedělej si trošku stlumit jas? Ať to neřval tolik do očí. No, to je lepší. A takhle prostě tě to donutí naprogramovat ty hodiny co nejrychleji. Aby ti to nesvítilo do ksichtu, prostě. Já stačí naprogramovat jenom změnu, já to nevidím. Dělej, Mar, programuj něco. Ne, počkej, to je jednoduché. Tady je potřeba jenom dát nulu jednu. A tady ta letka, tady ta letka se taky docela snaží tady. Která? Ta zelená. Jo, to a taky odebírá to prout ještě z toho, z počítače. Trafo hoří. Tady potřeba dodat baterii. Lipolku. Trošku si pápne občas, no. No. Jako opravdu jako lahodné, no. Prostě prout jak kráva. Co když tam dám nulu? Co jste tam prosím tě vůbec zobrazuje za nesmysl? Oni mě tam trvale svítí dva znaky, ještě na to musím přijít. To je připojeným programátorem. 8, 2, 8. Mě jsem hrozně zle. Jsteš naprotější zeď? Tady prostě. Tady lítá Milanova hlava po stěně. Mě není vidět ten kouř, co se z toho valí. Milan programming prostě. Je, teď to svítí ještě víc. Programming error. Čili máš pěknou svatozář, takhle máš. To je spíš programmer error. Dáte, řekni něco ke svému kódu. Hezkej. Počkej, už mám vyplý monitor, já nemám datasheet. Au, moje oči. Já jsem vypomínky. Můj úvod nesmíhá. Počkej, jak jsem ti to vypnul. Trápí mě tady hlava. Počkej, tady dáme, tady se na to takhle vyseru, ale podívej, tady až najdu shift. F7. Takhle, a teď by to mělo svítit tak. Teď to svítí míň. Nejde nastavit zaostření na blikající monitor. No, vypnul jsem tady zvýšení jasu. Já tady prostě nemám šanci v těch světelých podmínkách jako nějak zaostřit nebo něco. To je právě vidět, jak ty foťáky jsou na nic. Milan Programming. Není na koko. Milan Pro Gaming. A pozor, to se vám ještě líbí, ale já vám to tady potudním, aby ten multiplex byl rychlejší. Počkej, rozsvít všechny najednou byla, ne? Jsou tady schoří. No já mám 16 bitů, to je moc to. Studenti VUT byli nalezeni v křečích. Epileptickým záchvatem. Já myslím, že to trošku bliká. Milan se za chvíli začne klepat. Ale jde tam nějaký čísličko, se tam hejme. Tam jde čas, ale... H2. Počkej, ono možná bude stavit svojí programátor. Prostě programming tyho kilohertz. Wow. Kolik? Spíš 2 hertz. Kolik kilohertz programuješ? Hele, a to je to docela dobře, je 2011. Co? Musíš se řídit, je nějaký potáček. No není ještě. Tak počkej, za půl minuty už bude 2011. Ne, ty hodiny se jimu taky. Ale já si nastavím ve Windows čas a vyšel přesně. Je to příjemné, takový jako prostředí uklidňující. No to možná na videu nebude moc vidět, ale když třeba budu hejbat takhle. Tak nebude vidět vůbec nic. No to nějak průměruje. Položený zákazník uprostřed. Takhle je prosím pohled programátora. Velice příjemné. Jo, a tebe tady mlaská do držky, vole, to bude ve videu, vole, prase. Žvejkačka. Filtr to chce. Filtr.
Proč je tam ta tečka taková divná? Ne, tečka ta ještě nemá nastavení asu. To je prostě všechny ostatní. Proč je tam náhodně čtvereček u nuly? No, protože všechny ostatní. To je místo dvojtečky. Tak nesvítí. No ne, ale proč je tam? Proč není uprostřed? To je to dělá Švanda. Je takhle. Aha. No prostřed se nevejde, tam vedou vodiče a hlavně už. Takový pulzující. Pojď já kompletně přestal zaměřovat, kde to číslo, kde ty čísla jsou. To pošlu Švandoj na mail. Ne, posílej mu nic. Udělal to úplně blbě. Uděláte se společnou katodou a já jsem se s tím musel srát, abych to opravil. No, to je zklamání. No je, no. No, už je 22. Ale ty čísla jsou hezký, jako. Normální čísla. Ne, Milane, udělej z toho tachometr a já si to dám do tramvaje. Do auta, dozadu. Dozadu. Ne, to budeme vozit do Brna. Takhle vzadu na okně. Tak můžeme Jindroj z toho udělat, nemůžeme z toho udělat stopky na běh na 53? No však jo, můžeme udělat stopky. To sice má... to bude měřit blbě, ale všem stejně blbě. Kdyby to měřilo blbě. To má být display ke stopkám. To připojíš QRTem nebo I20čkem. Ale tak ty stopky, já nevím, oni tam je normálně ruční malinký stopky, že jo? To nemusí být program na stopky, to stačí, když zobrazit, co tomu pošleš po artu. No jasně, ale stopky, to bys musel vytvořit ještě stopky pak nějak tomu. Nejde. To je potřeba nějakou velkou červenou letku tady takhle. Jako je to takový nepříjemný, už jako se mě z toho dělá špatně. No mě taky jako, potřebuji právě změnit 16 bitů. A nebo bych tam mohl dát 16 MHz krystal a běžel, mlikalo by tam dvakrát tak rychlejc. Tak programuj! Víc, Milane, už to jede. Co? A jak to, že jsi to dokázal udělat tak rychle? Protože to děláš všechno za hlavy. To jsi použil nějaký kód hodinový, ne? Ne. Napíšeš, to není těžký, nejdůl ti trvá napsat ty segmenty, jak mají sítí. A jo, hustý. Napíšeš to rok měl bys, co se tady srát tak přidej. Vypadá to hezky, ale už je to bolí hlava. Potřebuješ dva časovače, jeden potřebuješ na generování multiplexu, druhý potřebuješ na to, na to druhý, na časování sekund, tam máš hodinový krystal, nastavíš externí krystal, dáš mu tam předděličku a je to, dělá ti sekundu, tak tam napíšeš, že jo, pár ifů, aby ti to udělalo hodiny, minuty, sekundy. Pak napíšem nejdelší část té knihovna na to, aby ti to rozsvítilo segment, to je všechno. A pak je to jen střílet rozsvěcíš. Easy business. No. A už to potřebuje externí zdroj, když to má rozobrazovat to více. A ty jsi teda využil timer kalkulátor? Ne. Co ti dělá z hlavy, to je jednodušší. Tam je... Ale, hoďák, tam nemá zelenou. No! Já si akorát mě se jde, že když připojím programátor, tak je tam svítí o dva segmenty víc. Tak to seš smutnej, podle mě. No jsem, já nemůžu připojit programátor, když budu koukat kolik je hodin. A mně se pořád nedaří zaostřit. Si musíš rozsvítit na to, až mi z toho bolej oči. Můžu tady využít světlo? To ještě furt děláš video? Jo. A ty laserový efekty nemůžu zaostřit. Tak uvidíme, co tím Milan jednou na brněnském náměstí pomocí těchto hodin odpálí. Ne, to budu jistič. Z okna mířit na PPV, aby jsme měli na PPV konečně hodiny, tak to bude za oknem. A já bych tam dal možná pomalejší. Já bych tam dal pomalejší multiplex, bych tam dal. Já bych to zrcadlově otočil a promítal bych to z okna na protější zeď. Přes mé otár. Ideální partia. Ideální. Učitelé dostanou epileptický záchvat. Ideální panda. Se normálně netrefím do toho kabliku, jak mě upadá, jak mě se motá hlava. Jak ho tam, to programátoru. No nic, já už bolí hlava. Mě taky, běž rozsvítí.